Kaučmanová, Birgit Štéderová, nebo i ten německý režisér, potažmo režiséři skuteční, Petr Leibl, a nebo Ewald Schorn. Co s nimi? Nestojí vždycky tak nějak trochu stranou upálit? Myslíte ty postavy nebo autorku? Ty postavy, autorku s nimi, samozřejmě. Já to mám vždycky u toho psaní, takže že si vyberu jednu postavu a s tou se identifikuji. A mě to hrozně pomáhá, protože najednou člověk jakoby se namočí do toho příběhu jinak a vidí to z jiného úhlu. A i při tom psání nebo při práci s tím jazykem najednou se otevírají jiné možnosti a svým způsobem ta každá kniha má jakoby, je nějakým způsobem experimentální, kam až lze zajít při tom psání a co to dělá i s tím autorem samotným. Ale samozřejmě jsou to všechny ty hrdinky, které jste vyjmenoval, stojí stranou. A je to tak, že vždycky já se vyberu postavu, kterou pozoruji mezi těmi dvěma body, které máme všichni společné, mezi zrozením a smrtí, a co se v tom prostoru mezi tím může stát a stává a jakým způsobem se ušpiníme dobou nebo neušpiníme, proč to někdo zvládne, někdo nezvládne, protože jakoby zvládnout obecně ten život není snadné. A musím říct, že všechny ty postavy mají nějakou představu na začátku a samozřejmě do toho pak vstoupí bod, který si myslím zažije každý člověk. Proto je zažívají i ty mé postavy. To znamená bod, kdy je najednou ten bod, který před nás staví osud, nebo jak to mám nazvat, kdy je najednou zpochybněno všechno. Ty dosavadní představy, předsudky, kliše, plány o životě, jaké jsme měli nebo neměli, a najednou tady se ukáže, co v tom člověku je, když se slepne ta slupka, a jak se zachová nebo nezachová a jak reaguje samozřejmě to okolí. Co je tématem vašich knih? Je to smrt nebo je to hledání domova? Čím je vám domov? No, já si myslím, že tématem je tak. Tématem je vlastně, co to je teda ten život, proč já tady s tím, jak se s čím všim mám potýkat. A vždycky je to něco, čím já se trápím, tak si to řeším přes ty postavy. Prostě ty nejosobnější, že si je tam jako zakuklím, ty věci. A samozřejmě tím, že jsem se nenarodila v Austrálii, nebo já nevím kde, a narodila jsem se tady, a narodila jsem se v Čechách a jsem teda se rozhodovala, jakoby, jestli tady budu nebo nebudu, protože to tady mám ráda, ale zároveň mě zajímá, co to je ten český nebo ten středoevropský prostor, protože tady se dělo tolik neuvěřitelných věcí, o kterých se nemluví. A pořád se jako brodíme v nějakých lžích, tak jsem si říkala, že všechny ty kostlivce, kteří ještě tu jsou ve skříně historicky, že si kostlivce po kostlivce z té skříně vezmu, a přes naprosto konkrétní lidský příběh postavy, kterou opravdu mě zajímá vždycky ten prostor, ty bavory. Jak se každý marně snaží to osmyslnit. Mě nezajímá, co se tam kdo navymyslí sám, co si představí, že bude dělat, co vystuduje, jaký partnery, co dokáže. Jak je prostě. Mě zajímá přesně to, když dojde do toho bodu, že se musí vyrovnat s ničím, co vůbec nečekal. A to jsou, si myslím, témata mých knih, v tomto bodě já ty postavy pozoruju. A vlastně já mám pocit samozřejmě, že ta témata jsou možná temné, ale já mám pocit, že jsou i nějakým způsobem, že to je komedie, protože z pečího pohledu nakonec je všechno komedie. Já jsem samozřejmě ani téma smrti nemyslel jako téma smutné a vážné, a potažmo ani hledání domova nemusí být nic jiného než vrcholnou groteskou, i když pravda peníze od Hitlera zatím jako nějaká groteska, pokud vím, přečtená přímo nebyla. Pod jakými názvy vychází právě tahleta kniha, tahleta proza Peníze od Hitlera? Německý název je takový nádherný kousek. To je v podstatě ta krásná země, ano. To jsou zase ta překvapení. Jakoby člověk něco napíše, ale existuje i v jednotlivých, abych nám nemluvili nebo nekritizovali jenom tady, co se děje, tak i ty předsudky nebo takové ty zaklíněné myšlenkové bloky jsou i v jednotlivých národních mentalitách. A to se ukázalo třeba při překladech, některých překladech této knihy a ukazuje se to, protože se chystají překlady do němčiny, angličtiny, i knihy Smrt nebo Když se vrátit,
tam to také je trošku problematické, ale konkrétně u této knihy v Německu, tam vyšlo to tím názvem Ein Herrlicher Freckenjade, protože nakladatelství měli pocit, že ta německá společnost už opravdu nechce Hitlera, když někde vidí v titulu, tak už, že by ty čtenáři, to odrazovalo, čemuž jsem rozuměla, ta kniha o tom není, že by to té knize uškodilo, tak jsme hledali jiný ironický název. V anglickém vydání tam zase nechtěli podtitul, v maďarském vydání zase chtěli podtitul, tam se vymysleli, že to je existenciální. Měl bych ho připomenout, Letní mozaika. Letní mozaika je podtitul, ano, protože to mně přišlo právě jistý kontrast, to je takové idylické, harmonické a kontrast k tomu příběhu. Takže v Maďarsku ta kniha vyšla s podtitulem Existenciální detektivka. V hebrejském vydání tam byl problém, tam byl velký problém s jednou větou, kterou mi poprosili, jestli bychom ji mohli dát pryč. A tam je připomínka jenom Letma, která tam vlastně nehraje velkou roli. Tak připomínka toho, že ti nejbohatší Židé, že se mohli, když to pak zrušili, to byl takový nápad, protože potřebovali z ní získat ty peníze, titul čestného árijce. A oni to nechtěli ani toto připomínat. Takže... Takže, ale to jsem... Pozvánka na popravu. Takže už mě budou upolovat. Takže jsem, ale s tím jsem nesouhlasila, protože v žádném případě, protože to je už taky sebe, jakoby oblast cenzury a jakoby ty hranice v historii vždycky vedou u člověka k člověku. Tady není možné jenom ty vždycky oběti, katy a tak dále to zjednodušovat. Samozřejmě jakoby třeba historie nebo dějepis se to nějakým způsobem musí ulehčit, ale jakoby umění v žádném případě. Tak já jsem rád, že jsme nevyužili příležitosti k tomu, abychom než diskutovali, abychom polemizovali nebo abychom nějakým způsobem bojovali, i když Moto Festival by si to možná také vyžadovalo nebo přálo. Celou dobu jsme se snažili o takové rozšířené moto nebo takový rozšířený prolog nebo takové uvedení prologu, který teď přečtete. To znamená, Radka Denmarková čte ze své knihy Peníze od Hitlera, úvodní, ani nemohu říct si kapitola, ale předkapitola. Což nemáme ke všem svým postavám víceméně tento poměr. Tohle jsem já a kéž mi Bůh odpustí. Denis svírá v ruce zelenou zašpičatělou lopatku a noří ji do zvniklé narudlé hlíny, nasáklé, nacucené vodou po noční průtrži mračem. S vyplazeným jazykem, kterým se chvílemi úporně opírá o bílý průtek zubů s dvěma chybějícími laťkami, zadupává miniaturní rýč hloub a hloub, nástroj překotí a vylíplou hromádku odloží na rostoucí kopeček vedle pravého kolena. Maskavými ranami oplácává vznikající mohylu. Má rád tu mazlavou hmotu. Pak lopatku odloží. Teď zavrtává vztyčený ukazovák. Až po druhý kloub prstu. Hlína prst obepíná s příjemnou mrazivostí, ale i zalézá za nét. Natlačuje se. Rozšklebuje hranici mezi masem a nechtem. Zemina rozráží bolestivou překážku. Sunout prst nezměněným tlakem dál by slast proměnilo v trest. Denis prst spěšně vynoří. Zvědavě prohlíží kolík zohyzděný navalenou hlínou. Prohlíží ho ze všech stran, přiloží k tváři. Rozetře pruh přes levou i pravou tvář, středem čela, pod krkem rozpatlá pruh přes pahrbek ohrysku. Číhající indián na válečné stezce. Ušmudlanou rukou znovu pevně obejme oprýskanou zelenou rukojeť a začne odlupovat, odkrajovat pláty zeminy, hlíny prorostlé a stmelené kořínky trav a plevele. Trvá to několik minut, než se lopatka ohne, zarazí a strne nad vzdorující tvrdou překážkou. Denis povolí. A po dlouhé řeze promění v jemné, horečnoté ocekávání línovitého gyrosu. Když udýchaně skončí, leží před ním nápadně dlouhá a úzká mísa s podivnými výstupky. Vrázčitými puklinami a dírami.
Bílá mísa. Zdvihne ji a čistí. Vylupuje z ní zbytky nečistot. Oplachuje ji dětskou konvičkou, také zelenou, s červeným rypáčkem kropenky. Odběhne jenom dvakrát, aby konvičku naplnil špinavou dešťovou vodou. Ze staré narezlé vany, kterou před lety pohodili u jahodového záhonu. Aby se v ní Denis mohl v létě cachtat. Očištěnou, vyprázdněnou, proděravělou mísu otočí a zdvihne. Dívá se překvapeně do dvou prázdných otvorů, očních důlků. Je to lebka, lidská lebka. Pětiletý Denis jí opatrně přenese z jabloňového sadu na pískoviště. Široce rozkročená žena si bezmyšlenkovitě utírá ruce do kárované bílo-červené utěrky. Jsou dávno suché, ale ona je otírá, masíruje nezvykle dlouho, ztracená ve svých útržkovitých vzpomínkách, které se snaží pochytat, slepit, utřídit. Utěrku přehodí přes oprýskanou, několikrát přitíranou kuchyňskou židli nedaleko sporáku. Vezme bělostný porcelánový talíř s modrými ornamenty, který kontrastuje s její venkovsky ošlehanou tváří, naklade souměrný vějíř houskových knedlíků a do vzniklé vyschlé tůňky vlije kovovou naběračkou tmavohnědou omáčku s třepeninami masa. Opatrně, aby knedlíkovou bělost nepotřísnila. Horký talíř postaví výdelně před muže, který si už omyl unavený obličej a vyhrnul rukávy modrobílé flanelové košile. Muž hltavě a beze slova jí. Žena sedí vedle něj a pozoruje černé chmíří na hřbetu mohutné ruky s ulámanými nehty. Milované ruky, která neohrabaně svírá stříbrnou lžíci. Neunavitelný bagr, který odstraňuje nános v talíře. Žena vstane jenom jednou, aby si z kuchyně přinesla zapomenutou utěrku. Má ji položenou na klíně, drží ji pevně a co chvíli se do ní otře suché, popraskané, zarudlé ruce. Muž vytře posledním nadýchaným kouskem zbylou omáčkovou stopu, sleduje ji pečlivě, dvakrát zakrouží kolem talíře. Teprve když nacucané sousto zmizí v mužově nenasytném štánu, žena se osmělí, řekne spokojeně fungujícímu muži, že našla Denise na pískovišti, jak si dělá bábovičky. Otloukej se, bábovičko, jestli se mi nepovedeš, budeš byta jako žita. Muž si mohutně říhne a upije piva z chladivě orosené lahve, ačkoliv má před sebou sklenici vyrobenou speciálně pro tento účel, s nezvyklou rytinou. No a co má jako bejt? Našla Denise, jak si dělá bábovičky. Seděl na bobku uprostřed hromady písku, obklopen obrovskými kopci podivně zborcených pískových tvarů, tmavě žlutavými kopci s prohlubeninami a výhřezy, podobnými těstu, které se v troubě před dopečením vylilo z formy. Denis soustředěně plnil mokrým pískem podivnou, proděravělou nádobu. Jestli ti sebral něco z kuchyně, tak mu prostě jednu vraž a příště už si dá majzla. Žena se nadechne a pokračuje nerušeně v řazení svých slov. Přistoupila k pískovišti blíž. Denis vyčkávavě mlčel. Asi vycítil, že našel něco vzácného, posvátného, poklad. Jen zatím nevěděl, jaký. Žena mu tu podivnost křečovitě vyškubla ze zasviněných prstíků a odnesla do kůlny. Denis za ní mlčky a vzdorovitě cupital, rval za sukni, pral se s ní. Vrazila mu facku. No a co, tak už se krucená ženská konečně vymáčkni. To není běžná věc, je to. Ženě jako by do krku někdo vecpal celý ten zmizelý vějíř knedlíků a promísil je s hmatatelným strachem, který ji roztřásl hlas. Chci, aby ses na to podíval sám. No tak to přines sem. To nejde. Musíš se mnou. Zvedni se, jdem. Kam? Do kůlny. Muž se neochotně vstyčí, utáhne povolený opasek a stáhne jim masutuku kolem boku. To je cirátů kvůli vá nějaký blbý hračce. Noc. Prořízne jí světlo, do něhož vstoupí dvě postavy. Na zápraží se zastaví. Rozštěká se první pes s
sousedův. A pak celá smečka vesnicí proběhne stakatový signál ostražitosti. Pes pozná svůj omyl, předá ostatním uklidňující zprávu a vesnice znovu stichne.